Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné princezny Agátky Srdíčkové. Agátka má tady takový krásný pelíšek, který vlastně zapůjčil Agáce Jogínek, protože Jogínek dostal vydražený pelíšek od moc hodné tety, takže teta ho vydražila, zaplatila a ještě ho věnovala vlastně srdíčkovému útulku, což je úplně bezvadný. No a Agátka je taková naše útulková pamětnice, kočička s výraznými neurologickými problémy. Ahoj, Brumbíno, čau. Brumbálek ležel před chviličkou na škrabadýlku, jak slyšíte, tu tak běží. Tak, ne vždycky běží, ale často běží. No a vrátíme se k Agátce. Agátka je holčička, která má výraznou neurologii tělíčka, to znamená špatnou omezenou pohyblivost. Ale ona je šikovná holka, ona totiž ještě v roce 2020, koncem roku, nebo na přelomu roku, vlastně se to zdravíčko, nebo zdravíčko, ta pohyblivost trošku zhoršila. A ona ještě předtím i s výraznou neurologií tělíčka vlastně dokázala vylézt na rohovou lavici, jako by více šplhala na domeček. Teď je taková, že je v pořádku, ale více jakoby leží už jakoby na těch pelíšcích nebo dečkách vlastně na zemi, už tolik nešplhá, už tolik neleze. Ale zase na druhou stranu, byť by řešíme takové jakoby neduhy, které se týkají zdravíčka, což znamená, teďka jsme řešili třeba virózku, tak ona i přesto je v podstatě na tom dobře. Nechci to zakřiknout, tam třeba bylo, má problémy s tlamičkou, sem tam i ta tlamička bolí, má tam záněty, ale my se bojíme vzhledem k té neurologii, vzhledem k tomu všemu vlastně obáváme se jít do revize zoubku, protože už je to starší kočička, neurologická kočička a tak dále. Ale chci říct, že vlastně jsme řešili virózku teďka a ono vždycky v období toho podzimu, zimy nám jde do virózky, navíc útulkové prostředí, kde je více kočiček, tak to je jasné, to je prostředíčko, když je těličko oslabenější, tak rádo něco vlastně na sebe natáhne, jak se lidově říká. A Agátka je úžasná holka. A ona se drží, protože ona měla takový jakoby horší období právě na přelomu roku 2020 a 2021. Čili, že minulý rok v tomto čase jsme měli s kočičkou problémy. Ona nám sem tam šla i do záchvatů, dokonce dostávala léky na epilepsii, ale co se toho týkalo, tak ono vždycky tu kočičku to nějak tím způsobem, alespoň ze začátku utlumí a Agátka, jak je špatně pohyblivá, tak jí to utlumilo více a v podstatě ty léky nakonec neužívala, vysadily se, ale holčička vlastně ty záchvaty teďka nemá, takže to bylo takový obdobíčko, nebylo to hezký obdobíčko, ale máme ho za sebou, doufejme, že Agátka bude co nejdéle v pořádku, samozřejmě stát se může úplně cokoliv. Takže Agátka vás zdraví všechny, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.